Velký brat opět zamíšal karty. Dnes se budete nominovat tváří v tvář. A v ohrození se ocitli Vít, Karolína, Katrin a i Barbara. To jsou věci, z které já nemůžu. Ale neplakujem. Rozhodni o tom, kdo má v hře zůstat. Hlasuj a sleduj Big Brother naživo. Dnes o 20.30 na Vojo a na doma.